Jmenuji se Ondřej Bačina a na Ambisu vyučuju úvod do digitálního marketingu. Vidím obrovský rozdíl mezi studentama, kteří jsou deňáci, to znamená mladší generace, a studentama, kteří jsou naopak dálkaři, což znamená spíš taková jako starší generace. Tak je tam vidět obrovský zájem těch mladších studentů, kteří naprosto chápou, že to je budoucnost a že se v tom dají vydělat peníze a jakým způsobem se v tom dají vydělat peníze. Takže jednoznačně vidím přínos reálnej do života. Dělal jsem přes 12 let v Dellu, kde jsem dosáhnul až na pozici regionálního marketingového manažera pro střední a východní Evropu. A odtamtud vlastně čerpám hodně mých zkušeností z praxe, který přenáším studentům do výuky. Takže snažím se pokaždé, když o něčem mluvím, tak dát vlastně vždycky nějaký příklad, konkrétní příklad z praxe, aby se jim to obohatilo a hlavně, aby se jim to líp propojilo se s tou realitou a nebylo to prostě jenom nějaký čtení z knížek. No, studenti to oceňují velmi, dostávám od nich jako obrovsky pozitivní zpětnou vazbu, i se to teda dostalo na katedru a na vedení školy. Líbí se jim jednak styl té prezentace, protože se snažím to mít barevný, obrázky, zajímavý, ale i vlastně právě ty příklady z praxe, který to mám jako hodně, na který to mám hodně bohatý. No, líbí se tady právě ta možnost toho, že poznáváte ty nový lidi, mladší lidi, samozřejmě než jiný generace, takže je to super zpětná vazba i potom pro člověka zpátky vlastně na to, aby si jako uvědomil, že opravdu třeba ta jeho realita, kterou vnímá, a taky třeba přes ty bubliny sociálních sítí, může být zkreslená a někdo jiný to může vidět jinak. Takže tohle je pro mě největší přínos, asi ten kontakt s těma studentama, ať už vlastně různých generací, tak přes různé platformy. Teď teda bohužel díky covidu to bylo hlavně teda online, ale doufejme, že se vrátí zpátky zase jako osobní výuka, abych se s ním poznal osobně. Tak v podstatě můj veškerý volný čas v tuto chvíli zabírá projekt, který se jmenuje Tesláček TV. Mám kanál YouTubeový o elektromobilitě, umělé inteligenci a ten vlastně propojuju právě i s tou výukou, protože Tesla je takový průkopník v tom automobilovém průmyslu i marketingově, technologicky, umělou inteligencí a tím, že vlastně v digitálním marketingu ta umělá inteligence je dneska alfou a omegou a v podstatě kdo nerozumí jako umělý inteligenci aspoň začátečnicky, tak velmi těžko může pochopit vlastně ty konsekvence dopadu potom na ten digitální marketing, takže se to jako dobře spojuje a díky tomu, že já mám v podstatě svůj background pracovní, mám vlastně IT, sales, marketing, tak se mi to všechno do sebe propojuje a jsem schopen vlastně předávat tyhle ty informace jak na tom YouTube, tak vlastně do té školy.